Vítejte u dnešních novinek Profilaxů. Dnes si ukážeme hromadné změny údajů v kartě stroje. Když se koukneme na detail, hromadně můžeme měnit u strojů nákladové středisko, bod odstávky, umístění, riziko. Když rozbalím dál kartu, tak typy strojů 1, 2, 3, 4. A když přepnu do záložky doplňky, můžeme hromadně změnit zodpovědnou osobu, safety a zodpovědnou osobu za stroj. Tudíž když se u nějaké skupiny strojů změní stejný údaj, můžeme ho nyní uživatelsky jednoduše změnit. Přepneme to na záložku seznam a musíme si nejprve vyfiltrovat nějakou skupinu strojů. Buď si vytvoříme nový filtr, anebo vybereme zde uložený filtr. Zvolím si například jen lisy a linky, znamená stroje začínající na L, a mám zaplý nějaký filtr skupiny strojů. Na tom jednom konkrétním stroji půjdu na jeho detail, nastavím údaj, který chci změnit, například zde umístění, tak z haly 3 budu celou tu skupinu převádět tady na halu 1, dáme OK, teď jsem nastavil halu 1 pouze pro tento jeden stroj, ale pokud dám teďka pravé tlačítko myši na ten údaj, tak se zde zobrazuje takto hromadná editace. A dotaz se mě ptá, jestli to chci takhle změnit u všech 8 vyfiltrovaných strojů. Dáme ano, potvrdíme a když se přepnu znova do seznamu, tak zde vidím sloupec umístění a vidím, že u všech 8 strojů je nastavená hala 1. Stejně tak jde měnit zodpovědná osoba a tyto 4 údaje a typy strojů a přes pravé tlačítko myši hromadná editace. Funguje to tedy jen při zapnutém filtru na strojích. Ještě si teda zkusíme jednou záložce doplňky, například nastavit zodpovědnou osobu za stroj, tady na pata, přes pravé tlačítko myši hromadná editace. Potvrdíme a když budu přepínat, tak to mezi kartami stroje zodpovědná osoba je stále se stejným číslem Pavel Pat. Já vám děkuji za pozornost a v dalším videu si ukážeme zase další novinky. Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají v receptore? Hrajte! Je to malá